Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme elektroakustickou kytaru Taylor 314 CE. Vím to, protože to čtu, je to napsaný tady vevnitř. Taylorky jsou legendární kytary, tohleto je kytara ozajstně z Ameriky. Kdyby byla britská, tak tu sedím jinak. Celomasiv, který stojí přes 60 tisíc kousek. To znamená, že to je fakt profi kytara vysoké cenové kategorie relativně. To znamená, že máme v ruce fakt jako něco špičkového, protože ty Taylory, to je, však to znáte. To jsou nástroje, které jsou hrozně pohodlně hratelný, takový stabilní, mají hrozně vychytanou elektroniku, takový nějaký svůj systém, že to není typický piezoplátek pod kobylkou, ale takový nějaký tříbodový cosi, jsou tady vidět takový tři tečky. Tady jsou tři tečky, to jsou tři poťáky, kterými se ovládá ta elektronika, hlasitost, basy, vejšky, nic jiného. Jinak smrková deska, palisandrový záda a luby, ebenovej hmatník, kobylka, mahagonovej krk. To znamená klasická koncepce. Tadyhle to je ten typický tvar Tayloru, myslím, že se tomu říká Grand Auditorium, a je to takový jako něco mezi Jumbem nebo Dreadnoughtem a těma OM-kama. Je to hodně univerzální koncepce, kytara, na kterou se dá hrát jak prstama, tak strumming, drsátkem. Je to jenom nástroj. Záleží na člověku, jak ho použije. Zeptejte se Lenky Dusilový, tam myslím, že má tohle, nebo no to je, ona má červenou teda. Ne. Ale to je kytara, na kterou ona na to hraje prstama, je to takový, je to kytara, která snese různý otevřený ladění, strašně prostě vymakaný nástroj. Pojďte si to poslechnout. Co říct k Taylorce? To je prostě Taylorka. There will be no explanation, there will just be reputation, cause I am dramatic. Má to ten typický taylorovský zvuk, podle mě strašně to je univerzální nástroj, strašně pohodlně se na to hraje. Já k tomu nemám asi, k tomu se nedá říct nic moc, prostě klasická Taylorka se vším, co k tomu patří. V tom nejlepším. Čau.